vás mohl zajímat? Ovšem. Pískovec, křesťanský symbol, latinský text. Asi polovina 12. století. Zřejmě to odhadujem stejně. Odkud to máte? Objevili to moji inženýři severně od Ankary, blízko Měděných dolů. Aha. Přeložíte mi ten nápis? Magnonatus est. Kdo se napije vody, kterou mu poskytnu pravý pán, získá pramen, z něhož příští život věčný. Život věčný. Poručte, ať mě zavedou až k posvátné hoře v místa, kde přebývám, projdeme napříč pouští a skrze horu pronikneme do údolí půl měsíce. Do chrámu, kde spočívá kalich. Kalich s nejsvětější krví Ježíše Krista, který je zde uložen provždy. Je to svatý grál, doktore Jonesy. Je to kalich, ze kterého pil Ježíš Kristus při poslední večeři. Kalich, kam stékala jeho krev při ukřižování, byl svěřen Josefu Arimatejskému. Artušova legenda. Znám už od dětství tu pohádku na dobrou noc. Život věčný, doktore Jonesy. Dar mládí pro každého, kdo se z toho kalichu napije. Do téhle pohádky bych se docela rád probudil. Touha starého muže. Touha každého muže. Jistě by potom toužil i váš otec. Legendy o grálu jsou jeho téma. Přednáší středověkou literaturu, jeden z těch kantorů, které studenti nemilují.